obraz klasický, jakože malířský, tvoří plátno, blindra a barva. A já vlastně všechny tady ty tři nějaké elementární složky nějakým způsobem tematizuju a vlastně tak trošku jako přeháním. Ty blindrámy jsou speciálně upravený tak, aby vlastně byly viditelný na tom obraze. No a vlastně pod ty plátna dávám různé věci, kovové kružnice, které se zase propisujou do toho plátna, kdy vlastně ta tíha té barvy promáčkne to plátno a to, co je těsně pod tím plátnem, tak se vlastně začne se tam rýsovat. Ty barvy si vytvářím sám, takže vlastně jako člověk si nekupuje hotovou barvu. A vlastně jsou dva typy věcí, které používám, jsou pigmenty a barviva. Někdy vlastně do toho laku přisypávám vlastně různé věci, člověk experimentuje, že do toho dávám kovy, takže vlastně jako hliník, bronzy, stříbro. Nitroceluloza je vlastně teď akorát to tělo, které obarvíme tím materiálem. Každá ta nová vrchní vrstva nějakým způsobem trochu rozpustí tu spodní a vlastně se prolnou a míchají se. Některé ty obrazy prostě vážejí kolem 40-60 kilo a ty největší monochromy, které jsem kdy dělal, tak měly kolem 80 mandoem. Mě vlastně na těch věcech zajímá to dělat ve velkém množství, takže často dělám hodně obrazů zároveň a že mi to spíš připomíná výrobní linku, než nějaký jako geniální dotek autora. Pro mě jsou tam vlastně významný posuny, který tím, jak člověk ty věci dělá, tak vlastně přemýšlí o tom, jakým způsobem může vlastně udělat další sérii. Alchymie těch obrazů mě velmi uspokojuje, vlastně, že tam neustále přidávám, no, neustále zkouším jiný materiály. Je to takový jako jeden velký, možná neukončený cyklus.